Vážené dámy, vážení pánové, vážení jubilanti, milí oslavenci, dovolte mi, abych vás zde co nejsrdečněji přivítal na našem tradičním posezení právě s vámi jubilanty, s vámi oslavenci. A proč jubilanty, proč oslavenci, to sami moc dobře víte, protože vždycky tradičně tady zveme vás, jubilanty, kteří slavíte, ať celé nebo půlkulaté výročí, čili 65, 70, 75 nebo 80 let. A samozřejmě oslavence, protože 80 a více, tady tyto oslavence zveme už každoročně. Takže, milí přátelé, buďte zde srdečně vítáni tady na tomto slavnostním posezení.